Dobré ráno. Dnes je zastav otevřená skříň. Dneska je pondělí 16. března, to znamená zdravíme z karantény. Včera byla vyhlášená nebo v noci, nebo prostě ráno je to oficiální. My jsme si tady ráno s jednou sedli a udělali jsme takovej bojový plán, nebo spíš seznam na nákup. Právě se akorát oblíkáme, chystáme a vyrážíme na nákup. Řekli jsme si takhle dopoledne, když je třeba dost lidí v práci, že by tam v tom obchodě mohlo být míň lidí, takže vyrážíme akorát teďkon na nákup a uděláme takový větší nákup třeba na 3 dny, aby jsme zase dlouho nikam nemuseli, aby jsme nemuseli každý den do obchodu. Nahážeme prostě něco do pomalého hrnce a uděláme si zase pořádnou zásobu jídla. Vyrážíme s rouškama. Dostali jsme včera roušky od mamky. Mamce se podařilo získat je od nějakého kamaráda, takže jsme dostali jednu roušku každej. Měli jsme koupený pozemek, tak jsme museli vyměnit za 2 roušky. Já vás tady chci jako nabádat k tomu, aby kdo máte roušky, tak abyste ty roušky nosili, ale vzhledem k tomu, že tady to video vyjde ve čtvrtek, tak si myslím, že do té doby už vás bude nabádat spousta lidí. Já se snažím takový ty urgentní nebo aktuální informace dávat vidět vždycky na Instagramu a přijde mi, že potom, když stříhám ten vlog, tak jsou ty informace hrozně neaktuální. Každopádně tady toho nabádání asi není nikdy dost, pokud nějakou roušku máte, nebo pokud si můžete vyrobit, nebo nějak prostě koupit, sehnat, tak ji noste. Největší úplně blbost je v téhleté době mít doma roušku a nenosit ji jenom, protože na vás prostě nikdo kouká blbě, jako no. Takže ty jako ta, já tady koukám, že tady tu roušku jinou nemá, takže na nás asi budou koukat jako na magory, ale mi to jedno. Doma z nákupu jsme celý čistý a vydezinfikovaný. Docela jsme i jako potkali nějaký lidi s rouškama. Nebylo jich teda moc, ale nějaký lidi už roušky nosejí, nicméně stejně prostě koukají divně, bylo to celý jako vtipný, koukají tak jako zvláštně ty lidi, tak jako že jak kdyby se prostě nic jako nedělo, jak kdyby prostě co to tady ty magoři jako vymýšlejí s těma rouškama. Dokonce proti mě šla mladá paní, taková mladá maminka s holčičkou malou, nevím kolik jí mohlo být, ale určitě ne víc než třeba 7, a to na mě koukala, ale byla to prostě dítě. A já jsem jí takhle míjela a ona šla proti mě a tak si jenom tak jakoby pro sebe potichu, ale tak, že jsem tam moc dobře slyšela, řekla, ta rouška je ti k ničemu. Tak jsem si prostě pomyslela. Ona šla jako rychle, přešla, nechtěla jsem za ní hulákat, jako že chráním jako hlavně ostatní a že zrovna ona jako s malým dítětem by měla být ráda, že lidi okolo nosí roušky a ne se prostě nikomu jako posmívat, ale tak jsem si myslela o prdeli a šla jsem dál, ale já jako chápu, že ne každý tu roušku má, to znamená ne každý ji nosí. Ale prostě tohle, že se někdo někomu posmívá za to, že tu roušku jako nosí, no nic no. Takže my máme nakoupený zásoby jídla tady na 3 dny. Myslím si, že do nějaký jako třeba středy určitě jsme v klidu a nemusíme vytáhnout paty. Co jen, dotěšíš se? Se mnou v karanténě? Uděláme si romantiku? Jo. Koupili jsme si i lahem vína. Volej mi firmy, že chtějí od nás filtrační materiály na výrobu roušek. Jedna totiž prodává filtry. Běžně jakoby do, co to jsou filtry? Na industriální aplikace. Industriální aplikace a firmy šli nakoupit ty filtry a dělat z toho roušky. Takže se zjišťuje, jestli to půjde? Nebo... Jestli to půjde, no. Že to jsou takový ty neproduční materiály, přesto asi ani nejde často rychlat, ne? No, asi ne, no. A tak lepší zkusit. Ale všichni, no jasně, lepší zkusit. Tyjo, jedno, tak ty vlastně zachraňuj se. V Americe my vyrábíme. V Americe vyrábí roušky vaše firma, ne? Tady ne. Ne, ty materiály. Materiály. To se musí vyhodit. Ano, k jídlu máme rychlovku. Míchaný vajíčka a já jsem se při krájení salátu řízla do prstu. Klasika. Každý třetí vaření. Přišel mi balí. Asi úplně nejlepší balík, jaký mohl přijít v tomto období. Jak jsem tady totiž sdílela na Instagramu ten sebe
rozvojový deník, motivační deník, víte, co myslím prostě. Jak jsem dělala ten jarní úklid, tak jak mě motivoval k tomu ten deník. Tak mi napsala holčina, která pracuje v nakladatelství Grada, že to je deník, který vydávali oni a že to je prostě jako super věc a že jí jako potěšilo, že jsem to sdílela a tak. A jestli by mi třeba nemohli udělat radost tím, že mi pošlou v tomto izolovaném období nějaký knihy. A koukám, že jich tady 5. Wow. Jako první kniha Zamilujte si svůj domov, což je kniha, kterou jsem si sama vybrala. Prostě tam, když jsem koukala na ty stránky, ty Grady, tak mi tam přišlo, že to je takový jako hezký a přečetla jsem si tam nějakou ukázku a tak a tady mi přišlo, že vypadá hezky kor, když vlastně my pořád jsme v takové fázi, kdy jako dozařizujeme ten aktuální byt, vlastně my máme ten byt zařízený co do takového toho základu, i když ještě ani to ne, že jo, nemáme třeba kachličky v kuchyni a tak, ale právě jako teď jsem v takový té fázi, kdy dovymýšlím různý třeba pokojový kytky a takový ty detaily, polštářky, kravinky a tak. Potom velká kniha o čakrách, to je druhá knížka, kterou jsem si taky vybrala. Úplný návod k použití vašeho systému čaker, protože já, jak jsem se jako pustila hodně do těch meditací a do té jógy, tak jako jógu cvičím dlouho, meditovala jsem tak nějak taky dlouho, ale teď jsem se do toho tak jako pustila víc a víc jsem se o to začala jako aktivně zajímat. A všude se mluví o těch čakrách a já jako tak nějak vím, co jsou čakry, vím, která čakra co, jako vím, která čakra co znamená nebo s čím je jako spojená, ale všechno to vím tak nějak jenom zhruba. A hrozně mě to zajímá, je to pro mě jako strašně zajímavý téma a tak jsem si říkala, že by bylo jako super si o tom něco přečíst, prostě co to opravdu ty čakry jsou a co to znamená a kdo na to vlastně přišel a jak s tím třeba pracovat a tak, prostě takový zajímavý čtení. No a co se týče zbytku, tak jsem vlastně napsala, že to nechám na ní, že si ráda přečtu třeba nějakou beletrii, nějakou zajímavou detektivku a přišla mi Mrazivá krutost, rodina, která drží pospolu a tajemství, které všechny drží v šachu. Věrný čtenář nebo fanatický vrah. Mrazivé Helsinky ochromí rituální vraždy inspirované úspěšnými thrillery. Wow. A potom, cabin porn, o tom jsem slyšela. Za dveřmi. My všichni tyžíme potom mít někde svůj tichý kout. Nahlédněte s námi dovnitř těchto vlastnoručně budovaných příbytků, potěšte se jejich prostou útulností a nechte se jí inspirovat při vytváření vlastního domova. Ježiš, to je pěkný. To je hezký, tady jsou různé jako inspirace. Je, tak tím si budu listovat. Tak moc děkuju za zaslání. Opravdu musím říct, že tady ten balík se hodí víc než jakákoliv třeba kosmetika, protože teď jako stejně, co se týče líčení, tak jsem doma, nebudu ven s rouškou, že jo, takže jako líčení nemá moc smysl. Já tady jdu ukončit svoje prokrastinování a jdu stříhat video, což je na dnešek vlastně jediná práce, kterou mám dělat a na třeba další jako několik dní vlastně žádnou jako práci nemám, takže prostě se stříhám video a vydám ho a pak se asi budu číst a zítra se asi budu číst a pozítří si taky asi budu číst. Naštěstí teď mám co. Video je online. A už je 17:30. Ten den nějak hrozně rychle utek. Dnešní práci mám v podstatě hotovou. Co je? Dnešní práci mám v podstatě hotovou. Jdu si udělat čaj a jdu se kouknout na ty látky. Jdu se kouknout, jestli tady nemáme nějaký starý prostěradlo, nebo jestli tady prostě není něco starého, z čeho bych mohla... ušít tu roušku. Jendo, tvoje starý slipoše nikdo jako roušku nosit nechce. Já se ale bojím, že nic nenajdu, protože jak jsme se vlastně stěhovali, tak já jsem dělala takový jako celý velký třídění, ale třeba jo. Zkusím to. Tady to je tak strašně dobrý čaj. Ten jsem si objednala z Ecevity. Ještě mám ten stejný pitíčko, ale jakoby se zeleným čajem. A tady to je verze Sweet Rose, která je bez kofeinu. Stress relieving and relaxing a strašně dobře chutná. Strašně dobře voní, úplně skvělej. Ten vždycky pijeme takhle odpoledne nebo večer. Tak je to tak, jak jsem čekala.
Tak jak jsem se obávala, žádnej nepotřebný materiál tady nemám. Tím, jak jsme se stěhovali a tím, jak jsem třídila věci, tak jsem byla taková striktní, že jsem opravdu vytřídila všechno, co jsem jako nepoužívala, takový ty různý starý povlečení a tohle. Nechala jsem si prostě jenom dvě povlečení na střídačku a žádný nějaký jako materiál, z čeho bych tady mohla něco ušít, jsem nenašla. Ale jako věřím tomu, že když kouknete na internet, já jsem dneska našla neskutečné množství všech možných, nejhustší byl takový ten návod, jak si uděláte roušku jenom ze šátku, že z toho potřebujete šátek. Šátek přehnete, dáte tam dvě gumičky, prostě to zaháknete za uši a máte roušku. Já vám odkaz dám někam dolů, jdu. Ten návod určitě někde najdu, koluje to všude po internetu a je to nejlepší. A myslím si, že jako šátek a dvě gumičky má doma úplně každý. Tak nebo stačí prostě plenka ovázaná kolem pusy. Myslím si, že jako, že opravdu těch návodů na ty domácí roušky je spousta. Já si jdu zacvičit, protože normálně touhle dobou za běžného režimu my se tak nějak chystáme do fitka a chodíme pondělí, každý pondělí do fitka, takže já si dám jogu, tentokrát nějakou takovou víc jakože posilovací a silovou. Já totiž většinou si dávám spíš takovou tu ranní, jakoby na probuzení, jako je tam takový to jako posilování, to jo, ale je to takový posilování, protažení a je to takový, mě to psychicky tak jako povzbudilo a tak. Tak teď si dám takovou nějakou víc posilovací. Takže jdu vybrat nějaký video, podle kterého budu cvičit. Moc se mi nechce, cítím se taková nějaká otrávená. Z takového toho, ono jako by čím víc sedíte doma a čím víc jste takový spruzený, tak tím míň se vám ještě jako chce něco dělat, nemám aspoň nějaký pocit. Ale já vím, že se potom budu cítit líp, takže jdu na to. Moje největší oblíbenkyně, podle který cvičím už roky, je Yoga with Adrienne. Ta je prostě skvělá, má to takový jako přirozený a je i vtipná a vždycky, když cvičí, tak tam má vedle sebe psa Benjiho a je to takový roztomilý, takže něco vyberu. Tak prošla jsem toho, ta je docela dost a nejvíc mě zaujala tady ta Yoga Kiss Total Body Flow na 40 minut. Hi everyone, welcome to Yoga with Adrienne. I'm Adrienne and this is Benji. Já mám odcvičíno. Tohle cvičení bylo úplně skvělý. To se mi prostě přesně trefilo do noty. Bylo takový jako posilovací, ale zároveň bylo takový jako relaxační a ona tam vždycky promlouvá i jako, že do hlavy, nebo abych to řekla. Prostě ten celý záměr té jogy, krásně se mi to celý prostě trefilo do mý dnešní nálady, do mýho dnešního rozpoložení. Odkaz vám dám dolů do popisku videa. No a dala jsem si sprchu a udělala jsem si tady svůj každovečerní rituál, že jsem se namazala tady tím Nahim Pensi krémem, který už mi mimochodem docela rychle ubývá a udělala jsem si masáž stehen tady s tím smysly u Gua Sha kamenem. Tady to kombo jsem ukazovala ve videu o oblíbencích a víc jsem tam o něm mluvila, takže mrkněte. Jenda tady chystá jídlo. Jenda tady chystá se chili con carne z pomalého hrnce. Ňám. Tak já jdu aspoň prostřít a jdu to tam připravit, ať se taky nějak jako... Ať se nějak zapojím. A stranger in the night. Take a chance for some romance. Dobré ráno, dnes je úterý 17. března. Já vyrážím na poštu. Moje jediná cesta dnešního dne. Mám tady několik věcí, potřebuji odeslat objednaný zásilky z e-shopu, aby to jako bylo vyřízený. Potřebuji odeslat ty dva balíky pro výherce giveaway a potřebuji tam jeden balík vyzvednout. Takže jsem si řekla, vemu to takhle prostě všechno jedním vrzem. Je 11 hodin, říká jsem si takhle dopoledne před obědem, by tam mohlo být úplně jako minimum lidí. Jdu s rouškou zodpovědně a pak hezky zpátky domů a celý den nevytáhnout paty. Zpátky z pošty. Musím říct, že mám neskutečnou radost, protože včerejší totální masírka v
televizi, na všech sociálních sítích ohledně roušek fakt zafungovala, protože oproti včerejšku, kdy na nás na nákupu koukali jak na exoty a posmívali se nám, tak dneska naopak prostě za 24 hodin neskutečný obrat. Všechny lidi, který jsem potkala, tak musím říct, že takových 70 nebo možná 80% z nich mělo buď roušky nebo nějaký prostě šátky přes pusu nebo prostě něco takového. A je to super. Lidi všech možných věkových kategorií, je to fajn, no. Jsem doma. Roušku jsem si dala vypéct do troby, protože já mám nějakou roušku s nějakýma jako nanovláknama, která by se neměla prát, protože by se ta nanovrstva nějak jako prostě porušila. A mamky přítel říkal, že nějak jakoby vykoumal nebo někde zjistil, že pomáhá dát si vypéct do trouby na půl hodiny na 60 stupňů, že to jako zničí ty viry, takže rouška je v troubě. Vydezinfikovala jsem si ruce, vydezinfikovala jsem i to dělám, když takhle přijdu jako zvenku, nechci tady nějak prostě šílet a úplně jako tady chlorovat celý byt a tak, ale tak jako přejedu dezinfekcí kliku třeba, nebo teď jsem šla i vomejt jakoby takový to mandlo od výtahu a takový ty tlačítka a tak. Vydezinfikuju si třeba telefon, protože vím, že když jsem venku, tak na ten telefon furt šahám, takže se ho prostě přestříkám takovým tím alkoholovým sprejíčkem, takovým tím, který je vyloženě určený na čištění třeba počítače, telefonu, brýlí a tak, takže tak, to jsou taky věci, jakože to mě nestojí žádný jako čas navíc, to tím prostě přejet a jsem taková klidnější. Holka ze sekáče je dočtená, takže ukládám sem společně k další knížce, budu si je tady hromadit, abych nezapomněla, co jsem všechno přečetla, abych pak mohla udělat čtenářský deník a přemýšlím, na co se pustím. Pustím se do toho čtení o těch čakrách. To mě teď láká úplně nejvíc. Tak, koukala jsem tady na návod, jak ušít roušku. Tady ten známý Daya návod a přijde mi, že to není zase tak komplikovaný, že bych to měla i já zvládnout. I když možná moje stehy budou křivý, ale zvládnout bych to mohla. A udělala jsem si tady objednávku na dům látek. A objednala jsem 7 metrů bavlněný látky a pustím se do toho. No a říkala jsem si, že mezi tím, než mi ta látka přijde, tak tady zkusím vytvořit třeba zkusmo 2 roušky tady z těch košil. Nejsou tady na těch košilích cedulky, nevím, jestli to je 100% bavlna, myslím si, že asi ne, ale prostě minimálně jako roušky pro někoho. Jakoby nebudou to asi roušky pro nějaký zdravotníky nebo tak, ale myslím si, že nějaký roušky na normální nějaký použití to budou asi v pohodě a hlavně minimálně si to aspoň na něčem trošku natrénu a aspoň si to vyzkouším a zabiju nějak čas, než mi ty látky přijdou. Tak lidi, hlásím, že jsem ušila. Ušila jsem první roušku. Je. Tady se mi to... Tady mám díru. To musím ještě spravit, ale až to spravím, první rouška na světě. If not me, then someone like me. Máme chili a objevili jsme brazilskou verzi Cirklu. Jsou venku 4 díly. Ráno, dneska je středa a já mám nový triko, je děsně roztomilý a vtipný a je z Lamarck, jestli to vyslovuju správně, což je obchod se spodním prádlem. Především a u něj udělá tady to triko jako takovou kolekci k MDŽ a
Já bych ho i k MDŽ měla, kdybych nebyla blbá. Já jsem si teda řekla, že to triko nejde, to už tady mělo být. A pak jsem se podívala do mailu a zjistila jsem, že jsem omylem v roztržitosti jim poslala svou starou adresu. Naštěstí se známe s paní majitelkou, takže se ke mně triko jako v pořádku dostalo. Nemusí být jenom k MDŽ, to je prostě triko jako, já nevím, já mám MDŽ celoročně a tady to triko můžu nosit taky celoročně. Jdu si udělat kafe a jdu se pustit na ty maily. Rafaris dělal závoz bosu nudlí, takže jsme si objednali. Jam, jam. Tak nic, pokládám kameru, nejde mi to otevřít jednou rukou. Přišly nám fresh bedínky. Máme tady mrkev, brambory, jabka, petržel, celer, cibuli, takováhle krásná, krásná červená cibule. Mám tady dvě balení medvědího česneku, šalotku, tady česnek. Dneska odpoledne pojedeme na nákup. Protože zase nám tady vlastně dochází, co jsme děje točili a to, tak to nám tady dochází. V pátek nám přivezou, objednávala jsem, jo, jinak ty fresh bedínky, to je normálně freshbedinky.cz, to jsem prostě našla na netu. A koukala jsem kačí, ta objednává z nějakého svět bedínek. A tam snad má jakoby i maso, mléčný výrobky a tak, ale vůbec nevím pravidla, jak to mají se závozem. Ale možná svět bedínek.cz, taky jsem říkala, že se na to kouknu, ale ono spousta tady těch služeb, právě co třeba rozváží i různé farmy, maso a takovýhle věci, tak spousta těch služeb funguje jenom jako po Praze nebo v okolí Prahy a do Tábora, tady toho je zaváženo jako velmi málo, ale tady ty fresh bedínky, to normálně vozí DPDčko, takže to vám dovezou i s těm mimo Prahu, myslím si, že po celé republice vám takhle tu zeleninu dovezou. A v pátek nám přivezou z Bonfoodu. Z Bonfoodu jsme si objednali nějaký hovězí maso a ryby a to přivezou jako mražený. A to mají vždycky závozový dny podle regionu, takže nám přivezou v pátek. Objednali jsme si hodně jako ryb a hovězího masa, aby jsme to tady prostě měli v mrazáku. A nemuseli třeba tolik jezdit na ten nákup, aby jsme vyvolili se mi fotě nějaká, ale asi chápete, co jsem chtěla říct. Mám sepsaný nákup, jdeme se oblíct a vyrážíme. Pustila jsem se do vaření zeleninového vývaru, protože tím, že mi z těch bedínek přišla ta zelenina, a ten medvědí česnek, tak právě jsem se rozhodla, že udělám nejdřív zeleninový vývar, pořádnou dávku teda, rozhodla jsem se, že udělám dvojitou várku a mám teda dva hrnce úplně plný, takže nějak doufám, že tady to se jako, ono se má z 2,5 litru vývaru, z 2,5 litru vody udělat jako 1,5 litru vývaru, takže doufám, že to klesne a tady to tam potom přeju, no i kdyby ne, to je jedno, prostě rozdělala jsem to na části a udělám teda 3 litry vývaru. Nějaký vývar zamrazím, aby jsme měli prostě napak, jsem říkala, když už to dělám, tak ať ho udělám víc, ať máme potom vývar třeba na nějaký vaření a tak, protože my docela kupujeme takový ty vývary v těch sklenicích, ty hotový, což samozřejmě jakoby není úplně nejzdravější, hlavně je to šíleně drahý, takže prostě jsem takhle udělala domácí zeleninový vývar, aby jsme měli zásobu, no a z části, nebo část toho použiju na tu polívku z toho medvědího česneku. To je právě polívka, jak jsem vám ukazovala, takový ten motivační diář. Tak tam právě byl tip na to, je březen, je jaro, udělejte si polívku z medvídího česneku. A já od té doby, kdy jsem to tam přečetla, mám strašnou chuť na polívku z medvídího česneku. A byla jsem snad ve všech krámech tady v Táboře, ještě před karanténou, před vším, už prostě snad prostě 3 týdny zpátky jsem objížděla všechny krámy a nikde neměli medvídí česnek. Tak teď konečně jsem ho objednala, teď mi přišel. Takže se ty polívky konečně dočkám. Druhá rouška došitá a musím říct, že teda mnohem povedenější už se mi i ty to šití daří dělat tak nějak jakoby rovně a tak. Tak doufám, že brzy dorazí látka, doufám, že zítra a že budou ještě povedenější ty nový. To mám na cestě 7 metrů látky, tak doufám, že to zítra dorazí a pustím se do šití. Vývar se vaří,
se na tu polívku těším. Nějak mě prostě během odpoledne začalo bolet břicho a záda. Nevím, jakoby docela jakoby ne bezdůvodně, ale v podstatě asi nějaký důvod to má, ale nevím jaký, nedokážu to přiřadit ničemu, co jsem dělala. Možná je to proto, že jako jsem byla zvyklá hodně třeba chodit pěšky, hodně, mám na křivou kameru, hodně chodit na procházky a teď jsem vlastně hodně doma, takže možná je to tím, nebo jestli jsem si při té józe nějak jako hnula, ale jakoby začalo mě to bolet až teď, třeba jakoby na večer, nebo jestli jsem nějak blbě seděla u práce, nevím, ale fakt mě bolí jakoby bedra. Není mi moc dobře a i jako psychicky se cítím taková nějaká, když to řeknu, rozpolcena. Hodně to na mě dolejhá ta situace, ne z toho, že bych byla jako doma, to nějak jako je v pohodě, ale spíš mám jakoby hodně starost o lidi kolem sebe, s tím jakoby posou, v podstatě jakoby celý den ohledně těch sociálních sítí jsem v podstatě celý den v nějakých jakoby negativních zprávách, že jo? Kdo další je nemocný, jak se situace zhoršuje, kdo v okolí, v rodině má těžkou situaci, vlastně všechno se to jakoby sdílí a vy nejste schopný všem pomoct, kdybyste jakoby hrozně chtěli. A na mě to jako na tu moji psychiku to hodně dolíhá. Plus vlastně na těch sociálních sítích mě chodí jakoby hrozný kvantum teď zpráv, různý jakoby prosby o sdílení jakoby třeba nových informací, jo. A já sama vlastně nejsem odborník a já sama se v tom hodně ztrácím a jakože samozřejmě prostě byly tady informace jako roušky, všichni prostě roušky, skvělý tohle, prostě všichni máme roušky. Teď mi zase chodí informace o tom, jakože to nestačí, že to není dost, že vlastně naopak, jakoby když tu roušku používáte špatně, tak je to ještě jakoby horší, než když ji nemáte vůbec, protože tu roušku musíte jakoby prát a dezinfikovat a tohle, jakmile jakoby chodíte 3 dny se stejnou rouškou a tohle, tak můžete jakoby víc ty lidi nakazit. A jakoby jako jo, ano. To je jako pravda, já mám roušku z těch nanovláken, vypejkám ji v troubě na 60 stupňů a tohle určitě ty roušky se jako musí prát, takže ideálně třeba mít 2 a prostě točit to. Ale pro mě jakoby hrozně, nevím, je to prostě strašný zmatek, takový jakoby na jednu stranu chci hrozně edukovat a chci strašně pomáhat a chci se jako hrozně zapojovat, ale na druhou stranu jsem z toho taková celá nějaká jakoby zmatená a mám vlastně pocit, jedna očina mi napsána, že to je takový jakoby boj s větrnými mlýny, jako prostě je to takový strašně jakoby těžký a snažíte se něco dělat, ale to je to prostě těžký a já opravdu poslední 3 dny jsem intenzivně na těch sociálních sítích a všechno to prostě s váma sdílím a píšu si o tom s váma a to. A jsem z toho prostě úplně jako už hotová a už jakoby nevím prostě sama, kde mám hlavu, kde mám patu. A jsem z toho taková nějaká vyčerpaná. Takže jsem se rozhodla, že zítra ten vlog sestříhám a nevím ještě, jestli zítra nebo pozejtří, ale dám si jeden den nějaký jako offline. Cítím, že potřebuji být, jedna mi tady fudí na to. Cítím to, že potřebuji jakoby den být, jako ne jako by, že bych jako chtěla být tady sobec, zavřít se před světem a tohle, ale jako potřebuji být den offline, neslyšet prostě všechny příběhy a tohle, věřím tomu, že mi bude jako stačit den na to, abych zase jako jela a pokračovala dál a zapojovala se do všeho, ale potřebuji jeden den od toho oddech. Jeden den, kdy prostě si tady budu vyrábět roušky, číst, to všechno jo, jakoby zapojovat se do toho dění, ale prostě jeden den nebejt online a nebejt napříjmu těch všech jako toho ohromného kvanta informací. Tak jo, jdu dovařit tu polívku. Polívka je hotová, vypadá a chutná bez skvěle. A ještě tady dělám ztracený vejce do ní, ale teda je fakt výborná. Zeleninový vývar je výborný, tady mám ještě vlastně celý zbytek zeleninového vývaru, který bude zmrazit. A tady polívka z medvědího česneku. Jela jsem, prosím vás, recept podle herbáře na České televizi. Nicméně měli do toho přijít kopřivy, který jsem si myslela, že půjdu natrhat, ale prostě jakoby
chtěla jsem tady někde běhat, prostě schánět tady někde po lesích kopřivy v té situaci, která je, říkala jsem si, že to je zbytečný. A ještě tam přijde libeček, který jsem tam taky nedala, aby jsem ho nesehnala, takže jsem tam dala prostě o to víc toho medvědího česneku a nějak jsem si to prostě vymyslela, ty poměry, a ta polívka je jako výborná i tak. Ono tam mělo přijít křepelčí vejce, ale si řekla, že tam dáme klasický. Dobrou chuť. Tak jo, já si jdu lehnout, já se tady sama rozloučím. Mějte se hezky. Buďte na sebe opatrný a vidíme se zase příště u dalšího videa. Čauky.